Ve slezském derby, které nakonec vyhrál Baník 2-1 v Opavě, tak došlo na takovou strkanici, skoro i rvačku. Když se podíváme, tak hodně si názory mezi sebou vyjasňovali. Pavel Zavadil na opavské lavičce a Jan Laštůvka, který k němu přicházel. A opravdu Pavel Franěk měl co dělat, aby to celé sklidnil. Nakonec těmto dvěma ještě po závěrečném hvizdu vlastně rozdal dvě žluté karty. Ale prý původem toho byla jakási provokace, protože ten vítězný gol dal Jaroslav Svozil, bývalý hráč Opavy, dneska v dresu Baníku, který možná nějakým nevhodným gestem jakoby vyjádřil nerespekt vůči Opavě. Děje se tohle, Láďo, jako často? Taková provokace na hřišti. Tak já si myslím, prostě jsou to klasický derby zápasy. A my jsme to ani neviděli, ono to nebylo vidět v těch záběrech, jestli k tomu opravdu došlo. Víš, co je dobrý, jenom já ti skočím do řeči, že zrovna Laštůvka, jo, dva vlastně starý matadoři, úplně nejstarší hráči na hřišti. A oni se do sebe pustí jak kluci, já nevím, v 15 letech, Zavadil Laštůvka. Tak ty mladí si to tolik nedovolej, potom ty starší samozřejmě cítí takovou větší zodpovědnost za ten tým, nebo si víc to berou, že už má něco za sebou a někomu se něco nelíbí, tak se ozve. Já si myslím, že k derby zápasům tohle to prostě patří. Jo. Já si myslím, že to i lidi mají rádi, že i my prostě, ne, že se tam nikdo na sebe nadává úplně, jako, ale prostě patří to k tomu. Já myslím, že skvěle to okomentoval Radek Kováč. Myslím, že zachoval velice jako chladnou hlavu a objektivně to zhodnotil. A za to bych ho teda pochválil. Samozřejmě mi mrzí, že prohrává, ale takový je prostě fotbal. No, on je skoro zralý na rezignaci. On pak taky říkal, že 400 kilometrů od rodiny, že prostě ten tým je ve stavu, ve kterém neví, co dělat, že se musí něco stát. Hele, prostě ať je to úplně jenom, jaká je to profese a jsi už od rodiny, tak se ti ta profese musí dařit. On má fotbalového trenéra a teď nevyhráváš, někdy i blbě, teď dostaneš takhle 3 minuty před koncem nebo prostě v nastavení gól, nepohlídaná standardka, ještě před tebe někdo před lavičku, začne tam udělat něco. To jsou všechno věci, které on sám samozřejmě musí zkousnout. Potřebuje taky výsledek, jo, potřebuje výsledek.